Nazdar, psychopati. Ahoj. A máme tady takové video, které se hlavně týká Bruslose. Jinak já jsem tady se svojí krásnou ženou. A Finkou, kdo tady ještě? Počkej, tady Bembulíne, tady pojď ukázat, tady má Ješka. Bembulín Ješka. A tady jde? Jo, on je tady. Počkej, ukaž nám Tajdu. Tak leží. Počkej, Bembičku. On tady furt chodí normálně s Ješkem. Bacha, Tyson. Tady je Tajda, vidíte tak. Ho? On je teda černý. No a Můročka, Můra tam dělá nějaký brikulosy. A Benžík nám přines Ješka. Klasicky. Ale... Každopádně za tímhletím videosákem bude videosák od Bruslose. Jinak, obrovitánská mega pochvala. Kámo, co jsi dokázal? Dostal se z ulice, chodíš do práce, máš přítelkyni, teď vlastně z výplaty si koupil myčku a to nevím co ještě, postel nebo pohovku. Jinak, kámo, samozřejmě seš zvaný do Francie. My jsme si teda volali před tady tím videosákem a bylo by to koncem května, že volno dostaneš. Hele, takže myslím si, že seš herec, který patří do Robinsonovýho tranzitu. No a myslím si, že to bude na záchlí. Každopádně, kdo si, Anži, myslíš, že vlastně pojede nebo bude moc jet a vlastně na stanovišti, když se domluvím nějaký čas, aby tam byl? Jsem se trošku do toho zamotal, pochopila jsi to? Ještě jednou. Takže když bychom to zrekapitulovali. Vikingosti, myslím, že je jasný, ten je na azyláku. Jinak dneska byl ve starém městečku, seděl s ním a kecel, asi se mu takzvaně stýská po kámoších. Ale majster je jasný, ten vlastně bude na stanovišti. Liboros, s ním to je takový 50 na 50, ale teoreticky by taky mohl. Monika ta ne, ta je pasé. No a Brakáč s Edíkem zase myslím si tak 50 na 50. Jo. Takže kdo všechno nakonec pojede, Bruslos ten teda na 100%, protože říkal, že v práci mu dají volno. No a pak samozřejmě Pepe, zdravíme. Ahoj. Pepe Vyskoč, Josef Lohnický, nebudeme jmenovat. Johnny, já teda. No a teď ještě zvažuju, jestli by třeba je Pablo, ale to uvidíme, protože když nás tam bude, nebo vlastně 9 míst, ať se to naplní a je klasická prdelost. Samozřejmě by to chtělo ještě nějakou kočandu, přemýšlel jsem teda Marušku nebo Alču, ale říkám, hele, je to cca za 2 měsíce, takže uvidíme, jak to všechno bude. Tak, co byste chtěla třeba říct Bruslosovi, protože mi už začíná klasicky bolet ruka, nezal jsem si selfie tyč. Že klobou dolů. Tak, ale lidi, až mu píšete, nebo si budete myslet, nevím co, za mě je borec a dokázal jediné, co dokázal, až teda říkal, že si tam dává pivko, ale normálně chodí do práce, žije normální život a za mě je Bruslos. Počkej, on tady ukázal i Bemba. Ale takže sledujte Bruslose a vlastně jeho bydleníčku. Teď ještě Můročka chtěla něco říct do videosáku. Tak. Jo. No, takže jste to slyšeli a klasicky je bym. No a ještě lidi, i Tyson by rád něco řekl do videosáku. Ač je teda černej jak Tyson. No tak to řekni. Hele, jinak my se tady válíme, pohoda, já si dávám klasickou čajdu, jelikož mám, řekl bych, velice závažnou nemoc, a to je rýmička. Nevadí. Čau lidi. Právě si dávám luxusní večeři, jako sygenický guláš od svého miláčka, fakt je dobrý. Sice nechce být ve videu, ale tak každýho věc. No, jinak mám se pořád dobře. Práce funguje. Sex taky. A ty, co si myslej, já to řeknu na rovinu. Ty, co si myslej, že seš silná a že jako mě zalehneš nebo něco takovýho a jdu. A já nebudu zprostej a jdou. Řeknu to za mě. Aby. Fajn. Tady nezáleží na kráse, ale na tom, jak je člověk tady. Já? Takže asi takhle bych to viděl.
No a jinak, co se týče Psycha, asi jste viděli videa. Je to kokot. Sorry. No a až tak, že a jinak pozdravu Aleše a jebejte všichni. Takže ještě jednou lidi, dobrý večer. Víte, co jsem se dozvěděl? Jenom abych jako nebyl to. Pojdu do Francie. Město lásky. Abych byl přesnější. No, možná to bude nějaká ta lodička, jo. Tam bude ten s tím pádlem, jo. No. No. Akorát ty lidi, co tam budou, doufám, že umějí plavat. No. Aby náhodou se ta lodička nějak převrátila, spadla, jo. Stát se to může, že to logika. No a to asi vlastně tak všechno, co jsem chtěl říct. No. Ale jinak Francie město lásky. Když si představíte... No jim řekni o ty práci, jo, že tě nevyhodili, prosím. No samozřejmě, že mě nevyhodili, jinak bych nebyl tady. Takže z práce mě nevyhodili. Pořád pracuji. Mám se dobře. Jestli tohle chcete slyšet. Ano, piju, dávám si pivečko. Na tě sekne macelku. Ale k tomu mám dobrou večeři. A? Se z hubu dostane. Se z hubu. A to je jenom kočka. Se z hubu. No. A jinak mám už dobrý život, nestěžuju si. Fakt mě vyhovuje. Teď hlavně bydlím tady. A pohodička. Koupil jsem myčku, koupil jsem postel. Jo, ještě jsem se držel tady s tou mrchou, tadyhle rozkládací. No. 400 to vejdem, to je v pohodě. Sranda, ne. No. Víte, co mě mrzí lidi nejvíc asi? Já jsem měl dobrýho kamaráda, Likvouše, no to už všichni. Ale co jsem se dozvěděl, že si dá radši vajnost, než aby si nechal pomoct, to mě docela mrzí. Takže potom, až upustěj to 19. června, tak si potom udělejte názor sami. A jinak, bingos. Jo. Takže lidi, teď uvidíte, jaký je Bruslos debil, jo. Koupil jsem sice myčku, to je sice pravda, ale příborník na příbory. Teď se posmějete, protože, nebo zasmějete, protože absolutně nebudu vědět, kam to mám dát. Takže na to teď zaváníme. Takže, tady je na příbory, jo. Teď budeme muset vyřešit, jako kam to dát. Teď mrazek jsem ho nechtěl tát, že on si nenechal oblíknout. Viděli jste většího blblečka? Kamatika já ještě... se nedá, kdo tě pokouše. A horší to bude tím blblíko, než se nakrát. Koupit myčku je jednoduchý. On by se sama narodil. Já přijela s vydatou. Odměřil jsem spolu do autobusu, já jsem nemohla přejít silnici, že jo, a předjížděl autobus, tak se nemá přejít k tomu městu a běžel. Takový oblouký další autem. Na tom nekoumejte, kam to patří. Ne, ale tady by to mělo jít asi. Co to zavřu. Ha, ale to ne. Co pak jsem tak blbej? Co? No, a teď se to otevře, a tady se to vysune, ale to ne, logika. A za párky. A už je Bruslos není tak blbej. Mě ještě pořád otáčíš, ne? To je 7 dní.
Tak nic, tak já to zasedám. A jebejte. Můžeme? Tak tohle je můj oblíbený pejsek. Jmenuje se Ricky. Má rád Pepíka, a je to strašný mazec. A nevím, řekni o tom tetování, zlatínko, jo? No, to tetování, což je to, pořád ho dělám, ale mám já tohohle psa. Kusíku, nedáš? No, vidíš, no, jenom nějaký naštvaný asi, cože. No. A sehnal jsem mu přítelky. Jmenuje se Laura. Jo. A je to čivava. No to slyšíš, vy? Pusinku? Ne? Tak nic. No a pohodička. Srneček, hezkej by. Furt by se mazlil. Jo, cože? No. A teď koukejte, jo? Furt bude rukou. Takže ho zase musím takhle mazlit. No jo. Pozdrav. Čau. Ne? Nic? No. Nevadí. Tak, budem drebaturovat. Jo. No jo. Osetili by vy. Asi nevíte, že... No jo, já vím. Asi nevíte, že já mám rád hodně zvířata. Hlavně psi. My jsme vždycky měli, jo, no jo. Usmíš se do kamery. Dám ho do oko. Je to tam, hele, budeš mediální hvězda. To ještě nevíš, vy. Co? No, to ti nelíbí, vy. Co se rádilo? A tam ho pít. Tak jak vidíte, tak mi bohužel utek. Co se dá dělat? Ale přítelky mě zatím neutekla. Tak je to dobrý. A jinak, lidi. Sice jsme plánovali menší svatbu, ale kdo by měl zájem, klidně přijďte. Řeknu datum a uděláme pořádnou party. A jinak, je bingos.